kde na noc? No, tak ta první od nás byla špatná, jako ani šance jsme neměli, nějakých 6 střel nám říkali, že máme, ale nějakých 16, takže to bylo znát, 2-0 výsledek asi odpovídal, no, mohli jsme tam dostat ještě nějaký gól, ale druhá třetina, prostě jsme si řekli v kabině, že musíme začít líp a zlepšil se to, tlačili jsme se do brány, trošku jsme zvětšili důraz a vyplatilo se, no, vyrovnali jsme 2-2, škoda, že ve třetí třetině při tím 5-3, že jsme nedali gól, protože si myslím, že Budějovice by nevyrovnali. Pojďme možná teď přece jenom ty nájezdy, trošku kontroverzní situace, jak jste to viděli? Já jsem viděl normálně, že to byl normální regulární gól, no. Já asi nemůžu komentovat takový výkon, ale podle mě normální gól, krásný, takže nic víc. Pojďme možná jenom k tomu, přece jenom ty si tady jenom občas, je to tvůj čtvrtý zápas za Třebíč, ale jak vidíš třeba ty výkony, protože teď přece jenom jde tam vidět a vzrůstající tendence, tak vidíš to třeba i ty nějak tak v tom týmu? No, já si myslím, že jo, já jsem přišel vlastně, já nevím, kolikrát se prohrálo, ale jak jsem vlastně přišel, 3x jsme vyhráli a pak kluci hráli vlastně teď v pondělí s Kadaní, taky vyhráli a škoda, že dneska to nevyšlo, to by byla pěkná šňůra. Děkuji. Jo, není za.